Tak a jsme tady zase. Dneska vás vytáhnu na hodně malej vejlet, protože taky chodím do práce a moc času na to nemám. Ale o to více bude důležitý tento díl. A aby to nebylo zase tak fádní, tak jsem vás vytáhl na Josefodolskou přehradu, kde se budeme snažit to nějak objet, jestli to půjde. Objet dokola. A uvidíme. Tenhle díl teda bude trošičku jiný oproti seriálu, nebude ani moc uvedený v trasách, protože objet jednu přehradu není zase tak důležitý. Ale budu se tam snažit v tomto díle vysvětlit novinky, které přijdou do našeho seriálu. A to novinky v tom, že se budu snažit lépe plánovat trasy, lépe říct, kde jsou krizové místa na těch trasách, aby to každý pochopil. A budu rád za každou recenzi a za nápad. No, a došly mi slova. Tak, prostě budu rád za každou recenzi a nápad týkající se tohohle z toho výletování. Ukážu v díle, v jakých aplikacích si plánuju trasy. Je to velice jednoduchý, aplikace od mapy.cz, volně stažitelná v obchodu Play a krásně se dá na tom v jakýmkoliv čase, když jste u doktora, nebo v autobuse, nebo ve vlaku, tak si krásně v jakoukoliv chvíli můžu plánovat trasu a doma si to už jenom na počítači zkontroluju, jestli to mám správně a popřípadě si Google mapy ukážou, jaký cesty na dotyčné trase jsou, aby jsme tam zase nejeli tak na blind, jak si člověk myslí. Mám naplánovanou jednu trasu, doufám, že ještě letos stihnem. Nazývám ji průzkumná trasa, protože se bude pátrat ve skalách pod Turnovem. Je to taky určitá část Hrubé skály, ale tam ty cesty vůbec nejsou značený, v jaký kvalitě jsou, takže to bude opravdu průzkum a bude to svým způsobem dobrodružství. No a pojedem. Na Josefodolku jsem vás vytáhl jenom proto, protože nejenom závislost na alkoholu může být, ona je taky totiž i na koloběžce. Tak jdem na to. Nemám nic naštudováno, protože to nikdy nedělám a jestli se teda nepletu, tak Josefodolská přehrada je jedna z, nebo je nejmladší přehradou v Jizerských horách. I po tom průšvihu s protrženou přehradou se pustili, myslím, že v roce 76, jestli se nepletu, znovu dosypané hráze na Josefodolce. Zatím největší problém nebo průšvih byl při těch potopách v roce 2002, jestli se opět nepletu v datech, kdy už to bylo na hranici únosnosti přehrady a byla tady vojenská technika.
okolo Josefodolské přehrady vlastně můžete jet cyklostezkou mezi Josefodolem a Bedřichovem do Janova. Je to taky tady hodně frekventovaný. Je to po takovýhle štěrko asfaltové cestě, ale dá se to. No a jdeme na to. A nejdříve si ukážeme teda mobilní aplikaci, aby bylo vše jasný. Vypneme jakýkoliv přístup k datům. A tato aplikace mapy.cz funguje absolutně bez použití dat. Na cestách je to velice výhodné. Po nainstalování z obchodu Play si tady v těchto řádkách můžete stáhnout mapy, aby vám fungovaly offline. Takže já mám staženou kompletně celou Českou republiku a pak je tady další výběr, kam se chce člověk podívat. No a pak už je to velice jednoduchý. Pokud máte e-mail přímo od Seznamu, stačí si to na mapách aktivovat a otvírají se vám možnosti, třeba tady ta složka místa a trasy, kam si můžete ukládat své trasy. Tadyhle mám pár tras rozplánovaných a některé trasy jsou už odježděné. A funguje to tak, že kdykoliv mám čas, dejme tomu, už jste všichni viděli ty drhleny, tak je tady načtu a můžu si postupně tu trať upravovat, vyhledávat nové místa a samozřejmě zase, když tu něco změním, přidám to do plánování, jenom pro ukázku. Když tu něco změním, tak můžu uložit změnu. Ta se mi v telefonu uloží, načtu si a když se připojím na data, automaticky mi to přechází na můj profil a můžu z jakéhokoliv jiného zařízení se podívat na stejnou trasu, kterou jsem si vymyslel ve vlaku. Takže já změnu ukládat nebudu. A takhle to podobně funguje i na počítači. Tak přejdeme na počítač. No a přešli jsme na počítač. Takže je to tady úplně to samé, jak jsem ukazoval. Na mobilní části. Když si tady hledám moje mapy, místa a trasy, je to úplně stejné jak na tom mobilu, akorát je to tady daleko větší. Samozřejmě načteme si teda ty drhleny. A můžeme si to ve větším formátu všechno zkontrolovat, jestli to sedí. A v případě, dejme tomu, že se chcem podívat, jak dotyčná cesta vypadá ve skutečnosti, tak si to můžeme zkontrolovat takto. Já teda ještě používám aplikaci Google Earth, protože se na většině silnic Čech může podívat v 3Dčku. A hodně lidí tam dává svých fotek, takže i přes fotky se můžu podívat, jak dotyčná cesta vypadá. No a myslím, že to tak všechno.
co se týká plánování. No vida, a zatím jsme dojeli na jeden konec přehrady nebo na jednu její část. A podíváme se, co zde je. Pokocháme místní krajinou. No a zde jeden z přítoků do přehrady Josefův důl od Kristiánova. Tak jsme si vyšlápli kopeček, nějakých 100 metrů a už se zase povezem. A tohle už je teda druhá strana přehrady. A ta nás v závěru teda velice překvapila. No, jeli jsme prakticky takovou průzkumnou cestu, jestli jde se dá, Josef Odolka, obět dokola. A byli jsme nemile překvapeni. A tím nemile překvapení se dostáváme k druhé části našeho plánování. Takže vlastně start naší cesty byl na parkovišti u ty kapličky a je to úplně stejný jako na Jizerkách. Parkování je za 100 korun na celý den. A pokračovali jsme teda na hráz. Přes hráz. Tak tudyma jsme nejeli, to musíme opravit. Tudyma jsme jeli, ano. Jenom abyste viděli, jak se plánují cesty. Takže tady na té křižovatce jsme měli to video s tím přítokem do Josefodolské přehrady a nepokračovali jsme teda na ten Kristiánov a dál. Ale odbočili jsme teda na druhou stranu přehrady. Proč to furt takhle přeskakuje?
A dojeli jsme až sem. Tady to ještě celkem šlo. Tady se teda muselo slézt z koloběžky, protože je tam jak bahno, tak vysoký kořeny, ale dala se v pohodě převíst ta koloběžka. Nějakých 50-60 metrů. Tadle část cesty až sem je vlastně cesta složená z betonových panelů, vysypaná pískem, takže se to celkem sjet zdá. Ale tady veškeré cesty končí. A dále jsou jenom pěšinky. A protože jsme už byli vlastně ve tři čtvrtě cesty ty přehrady, tak jsme to nechtěli vzdát. Nahnadili jsme se podle mapy, že tady o pár metrech, tak 200-300 metrů je další cesta. Tak jsme si vyšlápli touhle pěšinkou. A tím vyšlápli se rozumí, že koloběžky hezky na ramena, přes kořeny, kameny, do kopce a nakonec někde v tomhle úseku ještě přes spadané stromy. Byl to docela záhul. No a napojili jsme se teda zpátky na tuhle tu trasu. No tak, co furt blázníš. To je zdržování. Chybička se bloudila. Takhle. Tady jsme nejeli. My jsme jeli takhle. Sem. Sem. A dostáváme se zpátky na parkoviště. Tak a teď teda jak lépe značit cesty. Elektrokoloběžek to má docela, nebo je to problém. Protože uděláme takovou definici, že nikdy neuvedu do trasu, která není sjízdná. Ale co to je sjízdný? Každá koloběžka má jiné parametry, každý člověk má jinou váhu, takže ten, který má například 60 kg, tak do určitého kopce vyjede jak Fittipaldi. A ten, který má, dejme tomu, 120, tak si ten kopec musí vyšlápnout. Protože ho koloběžka neuveze. Takže jak to rozlišit? Já si myslím, že si s tím nebudeme moc lámat hlavu, takže kdykoliv nějakou trasu vytvořím, tak bude vždycky sjízdná. Samozřejmě s opatrností, protože tam můžou být kopce, díry, výmoly, odvodňovací kanály. Takže sjízdná cesta pro koloběžku s pozorností, s rozumem a s citem. Napadá mě, že bych mohl teda na trase označovat, kde se jezdí do velkých kopců, kde se jezdí z malých kopců, nebo z dlouhých kopců zase dolů. Dejme tomu do prudkého kopce, že bychom to označovali červeně, dlouhý kopce. A když se jede z dlouhých kopců dolů, jako třeba na ty hrubý skály, tam se jede nějaké 4 km,
jenom pořád z kopce, tak bychom to označovali žlutě. A kdyby náhodou někdy došlo k nějakým kritickým místům, kterým se nebude moc vyhnout z důvodu třeba zakufurování, anebo když se člověk ztratí, tak je tady uvedu a budou označeny fialovou barvou. A to bude na vlastní nebezpečí. Každý ať si zváží sám, jestli se po trase vrátí, anebo bude chtít ten kousek tratě si dát, jako my tadyhle v té části. Nic jiného mě nenapadá. Já si myslím, že by to tak mohlo pro začátek být. Uvidíme dál, jak se to bude vyvíjet. Tak jsme objeli přehradu. Náš výlet tedy končí. A ve videu to více rozepíšu. Nedělejte to. Což je ta pravá strana. Tady, ale ta druhá je na vlastní nebezpečí. Do trasy ani nedám tu jezefodolku, hleda, že bychom to pak spojili tou pravou stranou někam na ten Kristiánov, ale prostě tady po té druhé straně přehrady nelze. Mákli jsme si 200 metrů s koloběžkama na zádech, přelezali jsme stromy a více popíšu, až dám to video dohromady. Tak se zatím loučím. A zase někdy na viděnou.